Několik derby za sebou v dresech obou rivalů má za sebou Jaroslav Zelený. Jaké bylo to dnešní, Jardo? Tak vzhledem k tomu výsledku a průběhu si myslím, že to bylo hodně vypjatý pro všechny. Pro neutrálního fanouška si myslím, že to bylo asi velmi dobrý, že to museli užít pro ať už pro slavistického nebo spartianského si myslím, že to bylo hodně nervující a takže asi takový, no fakt si myslím, že to bylo se vším všude. Vy jste do toho zápasu vstoupili hodně intenzivně, prvních 15-20 minut jste doslova honili Slávy na jejich vlastní obrané polovině, pak jste z toho ustoupili, už nebyla paprika? Já bych řekl pravdu, tak ani nevím, proč jsme z toho ustoupili, ale my jsme do toho víceméně s tím šli, protože oni, když se dostanou na útočnou polovinu, tak tam jsou hodně silní, mají tam hodně rotací a umějí toho soupeře tam zatlačit a držet ho tam pod pokličkou. Takže my jsme chtěli je napadat co nejvejš, aby to třeba nakopli, protože myslím si, že ty souboje dlouhý balony, že zvládáme, protože tam máme výborný hlavičkáře, takže víceméně to byl náš plán, no, ale pak proč jsme z toho ustoupili, úplně nevím, je možný, že došla paprika, nebo jak jste to říkal, ale říkám, tohle byl náš plán. Vy jste se namotal do dvou gólových situací, u jednoho inkasovaného gólu a pak jste také gól dal, takže z osobního pohledu, jaký byl ten zápas? Tak já jsem samozřejmě rád, že jsem ten gól dal, ale důležitý bylo, že to bylo na 2-2 v tu chvíli. Pak samozřejmě jsme ještě obdrželi, no, ale naštěstí jsme srovnali, což je pro nás důležitý výsledek. Není to samozřejmě definitivní, ale myslím si, že nám to hodně pomůže psychicky, že jsme to zvládli aspoň vyrovnat a udržet se před nima, a takže já jsem rád, že se to dotáhlo.